Pesma, tak já jsem jako Petr Zrandy, zase bychom měli začít, protože náš čas je omezený. V hodě kraje je tady, co kraje hodě mají asi dvě hodiny. A tady to je jsem bral, a tady to je Brian McDowell z její kapely. A domluvili jsme se, že já jsem původně myslel, že tam jenom interview, ale nakonec se nám zdálo, že by bylo veselé, kdyby třeba něco zahájí, tak ve mnou bylo osvěžení. Takže bychom tím možná mohli začít na začátek, abyste viděli, s jakou kapacitou máte co dočinění. Já jsem, jestli jste četli tady ten článek u ní v těch Moravských listech, nebo dostali jste ho u dveří, tak teď jsem se to celý snažil spočítat, ale má víc než 10 jakoby desek s vlastním materiálem, my jsme řekli solových, já nevím, tak úplně solových, ale víc než 10 jakoby vlastních desek. Získala Grammy, a to by asi byla moje první otázka, získala Grammy za desku, na které hrála, je to deska Swissing House, a ještě potom dostala Grammy za hrátku Leading Cotton Day, jestli se nepletu. A na to bych se radši hned zeptal, my first question would be the Grammy. You got one for the Swissing House CD where you play, my life. Well, and then another one for the Leading Cotton Day, or am I completely wrong? Well, no, you're not completely wrong. I got one for Leading Cotton Day, and the record, the Allison Krauss record, did win a Grammy, but I didn't actually get one myself. Okay. Ta deska, o té se dostala Grammy a ta nahrávka Leading Cotton Day, was it the best instrumental recording of the year, or something like that? Country instrument. Aha, nejlepší instrumentální nahrávka. Roku to byla skladba, kterou jsem napsal. To byl jen takový úvod, aby jsme věděli, s kým máme tu čest. A now if you play one, just to show a little bit. Thank you.
Okay, so let's start with your beginnings. We've read there in your profile that you learned to play guitar when you were about 10, is it so? And then you switched to banjo. Začala hrát na kytaru, když byla asi 10 a potom přišla na banjo. My question, of course, would be, how did it happen? Why did you start playing? Well, did it have anything to do with your family? Or? No, my family... Se chci zeptat, proč vlastně začala hrát, jestli to má nějakou spojitost s rodiči, s rodinou, nebo se sousedy, nebo jak to udašlo? Okay, so no, it had nothing to do with my family. My parents were both lawyers. And I just discovered bluegrass music on my own listening to Earl Scruggs. Oba její rodiče byli právníci a objevila bluegrassovou hudbu poslechem Earl Scruggs. How come you came to listen to Earl Scruggs? Jak se stalo, že poslouchala Earl Scruggs? Well, it was during the great folk scare of the 1970s. Can you translate that? The great folk scare of the 1970s, still sarcastic. Okay, to bylo to během, jak bych to přeložil, folkové hrůzy odehrávajících se v 70. letech. So I was taking guitar lessons from someone who was also a banjo player, and he brought over Earl Scruggs' Foggy Mountain Banjo record. A brala hodiny od kytaristy na tu kytaru právě, který byl také banjista a jednou přinesl nahrávku CD Foggy Mountain Banjo. And that's where it started. That's where I started, yeah. Tak to začalo. Mm-hmm. So, next question was, why banjo? It's just you heard Earl Scruggs and you liked it. Yeah, I mean, it's the same question for you guys. Why banjo? A on se proč banjo a ona říká, že to je stejná otázka vlastně pro vás všechny, co tady zvedli ty ruce, prostě proč to. A tak zkrátka slyšela toho Scruggse a nedalo se tomu odolat. Tak bych to asi přiložil. I read somewhere else that John Hickman was one of your instructors, am I right? Kind of. Někde jsem četl, že John Hickman byl jeden z jejich učitelů, což je benčista, světlo známý jistý, jmenuji Gary Hickman a různých jiných kapel. Tak jenom, jestli je to pravda, chci zjistit. I grew up in Southern California and a lot of the bluegrass musicians around Los Angeles, they play at amusement parks like Disneyland or Knott's Berry Farm or Magic Mountain. And so, do you know what I mean? No. Okay, so you know Disneyland? Yes. Yeah, so the bluegrass musicians in Southern California, big gig is Disneyland. Okay, right? That's what I got, but the other side, yeah. I don't know. So Magic Mountain and Knott's Berry Farm are both like Disneyland. All right. Takže vyrůstala v jižní Kalifornii a to jenom pro vaši informaci je hodně daleko od toho, kde ten bluegrass vznikl. Jo? Od toho Kentucky je to přes celý kontinent, prostě na západní pobřeží. A bluegrassoví hudebníci v té oblasti, vlastně jejich jako nejlepší kšeft, co mohli získat, bylo hrát v Disneylandu a nebo v těch dalších dvou zábavních parcích, které jmenovala, o kterých jsem v životě neslyšel. Yeah, so when I was 14, Stuart Duncan, fiddle player, put together a band to play at Magic Mountain. Aha, když jí bylo 14, tak Stuart Duncan dával dohromady kapelu, která hrála v tom zábavním parku Magic Mountain, pouzelná hora, by jsme řekli. So John Hickman was playing banjo in that band, and I was playing dobro. With Stuart Duncan? With Stuart and John. It was like a trio? No, there was a guitar and bass. Takže jak ten Stuart dal dohromady tu bugasovou kapelu, tak John Hickman tam hrál na banjo a Edison tam hrál na dobro. Yeah. A jinak to byla normální bugasová kytčová kapela. So I got to spend the whole summer standing right next to John and I got to watch him and he was really helpful and kind and showed me a lot of stuff. Takže celé léto v tom zábavním parku stála vedle Johna Hickmana a v té době, jak bych řekl, velice významného denžisty, vlastně i doteď, a byl velice nápomocný a ochotný vysvětlovat, jak ta, co se na to banjo má dělat a proč dělá to, co dělá. What was your age at that time? 14. Bylo 14 let v té době. No, orientaci, jak jsme brzo začali. Yeah, I was, you can tell them, I was really super popular in high school. Byla jako super oblíbená na střední škole.
Your schoolmates didn't like the banjo, or? No, because the banjo is it's probably as unusual in Southern California as it is here. Banjo v Jižní Kalifornii je totiž stejně neobvyklým nástrojem, jako je tady. Maybe even more. Yeah, because my school, everybody was either a surfer or a surfer chick. Na jejich kole byl, všichni surfovali na těch vlnách, že jo, v Kalifornii. Na banjo, s tím banjo nebyla nějak zvláště oblíbená, což my banjisti dobře známe, že jo. My jsme mohli mít taky s ní soucítit poměrně. Okay, very nice. I read in one of your interviews or heard that when you got to playing with Alison Krauss, that you actually discovered the whole new world, or not new, but the world of the traditional Buddhist music from the East, as you travel all around the country. Jednou z rozhovorů jsem slyšel, že až když začala hrát vlastně s Alison Krauss, takže cestovala po všech těch místech, kde ten bluegrass vlastně vznikl, což je východní pobřeží Kentucky, Tennessee a podobně, severní Karolína a tak dále. Tak jenom chci zjistit, jestli je to pravda, jestli to jsou tvé výsledky. Or did you get in touch with this East culture before? Or? Well, let's see. When I was 15, Stuart Duncan and I traveled around the United States with Stuart's dad, who was a retired military guy. So he wasn't working anymore, so he drove us to all the bluegrass festivals on the east, in the east. Když bylo 15, tak cestovala se Stuartem Duncanem a s jeho tatínkem, který byl vysloužilý voják a nemusel už pracovat, tak je vozil po všech těch festivalech po východním pobřeží. So I'd heard East Coast bluegrass, but I'd never really gotten to be immersed in it, like really around it every day. Aha, a takže jakoby se s tím seznámila už předtím, ale nebyla jakoby úplně uvnitř toho bluegrassu každý den, jako to pak bylo s tou Krausovou. So playing with Allison in Allison's band, there were three guys from East Tennessee, which is a very mountainous part of Tennessee, and it's very traditional and conservative. V kapele s Allison Krauss byli tři chlapíci z východního Tennessee, což je velice tradiční oblast, kde jsou ty kořeny té hudby vlastně. So that was a big eye-opener in a lot of ways. Takže to v mnoha ohledech to velice otevřelo oči, co se týká té tradice v tom bluegrassu. Very nice. So your recording with Stuart Duncan is pre-sequel. Was it a result of your summer traveling around the States? Yeah. Jenom se chci zeptat, jestli její první deska, jestli se nepadl. Was it your first recording, am I right? Její první deska byla právě se Stuartem Duncanem, jmenuje se to pre-sequel. Myslím, že se nedá už koupit ta deska. Tak se chci zeptat, jestli to bylo výsledkem toho cestování po těch Spojených státech právě s ní. Stuart and I played in a lot of different bands together when we were teenagers. So we developed our own repertoire of some traditional tunes, but mostly silly original tunes with silly names like Pasta Gravy on Grandma's Beard. You need to tell me that again, so that I can translate. Se Stuartem Duncanem hrála v mnoha různých kapelách, když byli teenageři, a vlastně tím si vybudovali i svůj vlastní repertoár. Se spoustou skladeb s mimořádně hloupými jmény, jako například tohleto, na jehož překladu budu teďka prosím vás asi 30 minut pracovat. Jestli to dobře přeložím, sarkastně však odpoví, tuk oposuma na babičině plnovous. Tak, yes. It's a good name. Time to play some? Yeah. I don't know why you didn't stick with the exercises. Yeah, I don't know. I don't know why it didn't become classic. Není úplně jasné, proč se to nestalo jakoby standardem na jazzy šlech a tak dále. Many other silly things that only make sense when you're 15.
team, like Bionic Marshmallow. Tak říká, že to jsou ty jména těch instrumentálů, které dávají smysl jenom, když mám je papra. Yeah, one day we were bored and we put a marshmallow in the microwave and it blew up. Jednou nechali vybuchnout marshmallow v mikrovlnce. Speaking of silly song titles, we'll play a little of us, one with a kind of a pun for the title. To je jenom řečení. Jméno naší skladby je jakoby slovní hříčka. Does everybody know the song Earl's Breakdown? To zná každý skladbu. Earl's Breakdown, od Hamas Kraxe. Rozhodně ty, co zvedli ruku, ji musí znát, jinak musí hned odejít. So this song is called Girl's Breakdown. Je to hříčka se slovy Girl's Breakdown, což je jako dívčí breakdown. Earl's Breakdown, Girl's Breakdown. To my part, which I intended to mention later, but your banjo hardware equipment. Oh, my banjo equipment. Po takovýhle podle mě musíme převexlovat na kapitolu, kterou jsem si nachystal a chtěl jsem o ní mluvit později, ale je to taková krátká zmínka pro nás banjisty, a to je hardware, který Ellison používá. So, would you spend a few words describing your banjo picks? Cables and such. So the banjo nerd questions? Yes. Banjo nerd, yes. Okay. Where to start? So this banjo is a Pruka banjo. It's a signature model that Yardo made for me. It's really great. I used it on almost all the tracks on my new CD. To je Pruka banjo, jakoby signature model, což nevím, jestli se dá přeložit do češtiny. Model vyvinutý Ellison vlastně, který používá na většině skladeb ze své poslední desky. My question to this would be, what were your suggestions to the design of the banjo? You collaborated. Yeah, I've played one of Pruka banjo for 13 or 14 years, and the biggest change with this banjo is the width of the peg head. Na Pruku hraje už asi 13 let, the one you played before, it was yeah. Different. Yeah, the one before was a diamond point banjo, and this part of the peg head was skinny, like a thinner waist. Aha, takže hrajeme na Pruku už asi 13 let a změna tady na tomhletom, kde vlastně se spolu podílelo na tom designu, je to, že ta hlava je širší, než byla na tom předchozím banjo, které měla odjel. Yeah, so more like a young girl. This one's more like an older woman. It's fatter. Já jsem navrhuje, že by to mohlo souviset s tím, že tohle je jako, že to je tlustší jako starší dáma prostě, zatímco to banjo jsem měl dříve jako tenčí jako mladá dáma, prostě jako tak v životě. But the idea was to have more mass to get like a fuller, deeper sound. Aha, ale ta myšlenka byla tou širší hlavou, že získá, řekl bych, tlustší tón, tučnější, šťavnatější, víc kulatější, ano, kulatější tón. Yeah, so the other, the finger
board might be maybe a little bit thicker. I'm not sure if it's maybe it's a little bit wider. Ten matík je trošičku širší, in this direction, also in this one. Yeah, this one. Aha, takže ten distrun má trošku dál od sebe, takže ten matník je o fous širší a zase masivnější. And there's a couple extra frets. Aha, a je tam trochu víc frašců, which means 22 or... 24. 24 frašců tam má. Yeah. And then I've kind of modified it for the way I want a banjo to sound. Like this banjo has... Don't tell Yara, but it has inside. I have paper towels. Okay. The moment to jsem říkal, budu tělo prostě vás někdo přišel, že chtěla jakoby, aby to banjo znělo víc, jak ona si představuje, a když se popisují ty zvuky, to je hrozně vždycky jako debilní prostě, ale má takový jakoby pocit, že tohle banjo hraje tak, jako kdyby vevnitř byly papírové ručníky. It helps with the usual band that I have is piano and drums, and it helps when we try to amplify the banjo to make it just work. It keeps it from feeding back as much. Když hraje v normální sestavě kapely, tak tam hraje, má tam bicí a taky piano a hraje přes snímač. A ten snímač funguje líp, jako líp se to banjo snímá tím snímačem, když zní takhle, jak ona si teďka představuje s tím opěrným ručníkem. Ty pásky tam má nalepený schválně na té vláně, protože nějak zjistila při nahrávání, že to omezuje, jestli to dobře přeložím, omezuje alikvotní tóny, které vznikají nad alikvotní tóny, které je na dlouhé vysvětlování, ale takhle se jí ten zvuk zkrátka líbí víc. Vznikají ty alikvotní tóny, což je přesně to, co vlastně. So we played in Kentucky a little while ago, and this little kid came up to me after the show and said, you must be on hard times because your banjo head's broke. Když hrála v Kalifornii, nebo kde? Kentucky. Takže přišlo děcko a říkali, že... Nevím, jestli to přeložím správně, ale... že musí to být velmi vážně jako špatný, protože to vám to vážně moc bolí prostě a musel si na ní nalepit náplast. Prostě. Tak to není ten důvod. So for picks, I like the Showcase 1941. Aha, Showcase 1941 jsou náplasti, který to užívá. Dunlop thumb pick. Aha, a Dunlop na palec. The darker color sounds better. I don't know why. Mavší barva zní lépe, nevíme proč. I like the blue chip picks, but they don't make them small enough for girls. Existuje takový náprostek, který se jmenuje Blue Chip, je to dost drahý náprostek, proto třeba já nemám, ale nedělají dost malou velikost pro holky, prostě, takže proto ho nemá, jinak se jí moc líbí, ale používá to. And then for amplification I've got a Fishman Rare Earth pickup and an internal mic, so there's a microphone too inside. Takže na snímání, právě jak jsem mluvil, to je kapela s těma bicíma, tak musíte mít snímač, takže používá Fishman snímač. Is the one under the bridge? Yeah. Je to pod kobylkou, pod bláno je Fishman snímač a vevnitř je ještě mikrofon. Takže je to kombinace těch dvou snímačů. And then I run two lines out. There's a mic line and a pickup line into their own each individual EQ and send two signals. Takže většinou používá, posílá dva zvláštní signály zvukaři, snímač používá do monitoru, protože ten je vazbý, a mikrofon posílá do publika, protože to zní lépe. And then strings, Yarda's strings are nice. I like those. The Yarda's strings, which I really like.
But the gauges I use are 10, 12, 14, 22. Aha, 10, 12, 14, 22 jsou kloušky strun, které používá, takže bys to řekl desítky. Yeah. Uh-huh. A může já to úplně? Aha. Protože ty struny jsou zavračovat, to změní jinak. Pochvaluje si jardový struny, které používá, a já jde doplně, že to jsou takzvaný cryogenically treated, tohle se to jmenuje. Jsou zamražovaný na blízko absolutní nule a Jarda proto tvrdí, že jsou lépe. Ale já myslím, že to potvrzuje, takže používá, takže je možné to vyzkoušet. OK, very nice. Any questions concerning the hardware? Nějaké otázky k tomu Benju, když jsme to tak načili, když se tomu šťastně vzdálíme, musím šťastně učit těm, co nehrajou na Benju. Good question. It's Elliot capo. They're very expensive, but they're really good. Kapela se jmenuje Elliot, jsou drahé, ale velmi dobré. They last. A vydrží. Yeah, don't lose it. That's my job. My question is, I heard some of your first live recording of your band, and you don't tune. How come? No, moje otázka zní, protože jsem slyšel nějaké nahrávky živé, Elisem prostě, a ona uvádí celou tu kapelu a hraje a nikdy neladí. A to je podle mě zázrak. Tak bych se rád zeptal, jak to dělá. It's because I play a pruka banjo, it never goes out. Protože hraje na pruku a ten se nikdy nedostaví. Já to se zázrak. The truth is that I don't know what you heard, but I can mute the banjo on stage, so you can't hear me tuning. Aha, nevím přesně, co jsem já teda slyšel, ale pravda je taková, že ona může to banjo jako zatlumit tím, že vypne ten snímač, takže ona prostě ladí za tím, co mluví, a má tu ladičku před sebou, takže já vůbec se myslím, že nevím. No, good, time to play another one? A short tune that I like because the first time I went to Ireland, I heard it in the pubs, but I learned it playing bluegrass music. So it's a tune that has traditions on both sides of the Atlantic Ocean. Zahraju Temperance Reel, který slyšela, když byla v Irsku, že ho hraju tam v hospodách, ale ona se ho naučila na bluegrassovém prostředí, takže je to vlastně instrumentálka, která žije na obou stranách Atlantiku. In Ireland, they call this teetotalers. Teetotalers, which it means in English, it means people who don't drink alcohol. Teetotalers don't drink alcohol. They call. They call these. Because they don't drink any alcohol, no wine, no beer, no whiskey. Chinese coffee. Yeah. Oh, right, I see. Tak to je zkusit ta instrumentálka jmenuje abstinence, teda teetotalers. So I don't know why they would have such a song in Ireland. Není úplně jasný, proč se ta instrumentálka zrovna v Irsku jmenuje abstinence. Thank you.
myslím, že pro takovýhle skladby vlastně by bylo vhodné převexlovat, abych hezky česky řekl na téma hudebních vlivů a hudebního rozhledu a doporučení, které by Alison měla, co se týkají toho, jakoby, co hrát, jak to cvičit a tak dále a tak dále. So, my question after this one would be, what do you suggest to practice, play, how to improve your musicianship, grow your ideas and such? Correct me if I'm wrong, but if we talk about bluegrass, I mean, the usual advice I read in the articles is if you want to play bluegrass, so learn your Earl Scruggs book, and then basically you are pretty much done. You are ready. But what if you agree that you tell me? And the next question is, of course, what to do? How to get where you are with a completely new style influenced by Celtic, Latin, everything. Ještě jenom jsem se ptal, že když se máme větší stranu, co hrát bluegrass, tak se mu řekne, dám se Scruggsovu školu a všechny ty skladby a máme to v zásadě pod kontrolou. Ale co když chceme, teď ještě trvám na tom, abych řekl, jestli to tak je. A druhá otázka je samozřejmě, jak se dostat tam, kde je Alison, protože ona hraje všechno možný kolem, prostě keltskou a různý ty samby a podobně. Tak jak se dostat tam, kde je? So if you really want to know the answer to the question, come to Prague tomorrow at 3 p.m., right? To the banjo workshop that I'm going to be doing, and all will be revealed. Okay. Pokud chcete toto tajemství odhalit, doporučuji nalistovat, prosím vás, tady stranu ve vašich bluegrassových listech, stranu, nevím, teď to nenajdu samozřejmě. Zítra ve 3 hodiny, tady je to strana 18, zítra ve 3 hodiny dává Alison Banjo Master Workshop, je to v 15 hodin a kdybyste chtěli vidět podrobnosti, jak se musíte zeptat Jardy. Dlouhá ulice číslo 22, hotel Antik. A kdybyste to zapomněli, tak já tady ještě chvilku asi bude a když tak nepražáku vysvětlí třeba, co přesně to znamená, jak dlouhá ta ulice je, že jo, a tak dále. A všechna tato tajemství tam budou odhalena. Ale pár tipů vám může dát. Ok, number one, you have to play with other people. Because this is, music is all about sharing the experience with other people. And you know, being happy together and finding the community in the music. So number one, I think, is play with other people. Nejdůležitější věc, kterou bych doporučil, je hrát s ostatníma lidma, protože hudba by měla být zábava a když hrajete s ostatníma, tak to někam vede. Because if you sit in your room with a metronome, it's no fun. Pokud sedíte doma s metronomem, tak to není žádná velká zábava. So then the next thing is, I think that a lot of people who are trying to play banjo don't, they're not connected to the instrument yet. So I think a good exercise is to try to pick out the melody, challenge yourself to pick out the melody to a familiar tune that you've never played. Like, you know, I don't know what folk tunes are, but like, you know, Jingle Bells or... Pokud nejste ještě jakoby zkušení banjisté, tak za dobrý nápad považuje vzít to banjo a zkoušet na něm hledat jednoduché melodie, jako například Jingle Bells, zkusit si představit tu melodii a pak zkusit najít na tom banjo. Because a lot of people, they will be in a jam session and they want to play a $2 bill, but they can't find it on the banjo. So you need to be able to go... Spousta lidí třeba na sešnech chce zahrát tu dálu Bill prostě, ale neví, kde ta melodie té písničky vlastně je. Takže za důležitou věc považuje být schopen najít tu melodii té písničky a být schopen ji zahrát třeba jednou. And then you can take it one step further and find the melody on one string. And put a roll with it. Okay.
udělat krok číslo 2 a najít tu melodii na jedné struně a přidat k tomu jeden roll, což tady jsem právě demonstroval. A když tohle to uděláte, tak už to začíná znít jako banjo. And then the other thing is to know where your chords are, like know your G chords. And a good way to do that is to take a melody and do like a simple chord melody like... Which is just putting the harmony underneath. Další krok by byl vzít nějakou jednoduchou melodii a zahrát vlastně akordy, kterými se ta melodie zahraje, když to nějak srozumitelně říct. To je přesně to, co teď demonstroval. Ještě předtím jsem přeskočil jeden krok, zjistit, jakoby, kde všude na tom banjo jsou akordy G, to je ta nejjednodušší jakoby, věc, a potom postoupit tady k tomu a hrát tu melodii pomocí akordů. And if I may ask how do I become a banjo player who's familiar with mambo rhythms and stuff like that? Mě by ještě zajímalo, jak se ze mě stane banjista, který je kamarád třeba s tím mambo a tady s těma věcma, který ho běžně používá na těch svých deskách, tak to by mě zajímalo, jak tam se prokopat. Well, so for me, I always loved playing bluegrass, but I always knew that I would never be able to like lay the thumb to the five like these big men from Kentucky. So I just tried to write my own music and then kind of followed it and learned what I needed to learn to be able to play it. Does that make sense? Yes. Vždycky věděla, že chce hrát na banjo, ale tak nějak cítila, že těžko se jí podaří hrát, jak bych to tak nějak řekl, jakoby tak pořádně bluegrass, jako to dělají ty obrovský chlapy z toho Tennessee prostě a z toho východu prostě. Takže ten hardcore bluegrass jí asi tak nějak jako úplně nepůjde, když vyrostla v té Kalifornii, že jo. A takže jakoby si našla svoji vlastní cestu a hraje muziku, která odpovídá její povaze a charakteru. So I mean, I've learned a lot from playing with the guys in my band, especially the piano player. If I write a tune that has a little Latin feel, then I can learn from him what to do to be able to play it. Yeah. Hodně věcí jsem naučila od lidí ve své kapele. Když jsme třeba mluvili o tom pianistovi, prostě, tak když on napíše písničku, tak on k tomu přidá ty rytmy prostě a ona se jakoby od něj vlastně naučí, co by tam pasovalo na to banjo, aby to pěkně fungovalo dohromady. Okay, thank you. An interesting thing that happened to you is that after graduating from Harvard, you worked as a bank investment banker. I don't know if it's the same here, but when in the United States, companies can issue stock, but so can cities. So if a city like a Prague needs a new sewer or a new road, they can issue bonds to get the money to build the roads. So I was with the bankers that work on those, structuring those bond issues. I'm not sure if I'm going to get into details. Right. Tak po Harvardu, což teda, já jsem třeba žádnýho benžistu, který absolvoval Harvard, ještě nikdy neviděl, asi nikdy neuvidí, tak pracoval v investičním firmě, bychom řekli, kde třeba radili městům, jak investovat dluhopisy, jo, jak to zařídit, aby když potřebují peníze na novou cestu, prostě tak jak to zařídit. And you left. And it was good money, I suppose. And you went to playing full time or something like that, and then you started the Compass Records. So, can you somehow describe the evolution of your ideas there, and why you did that, and when eventually you came to this company? Let me translate. Ona odešla z toho, teda pracovala ten Harvard, pracovala, jako dovedete si představit, asi za jaký peníze v takové poradenské firmě, co se týče investic, a pak se na to vykašlala
a začala hrát na banjo a teďka mají svým manželem Gerim firmu, která se jmenuje Compass Records, která jednak vydává desky a jednak zastupuje umělce, schraní pro ně hraní a tak dále. A tak mě zajímá, jak se dostala od dobře naplánované, dobře našlápnuté kariéry investičního bankéře k benžistce, která hraje na tady v Čáslavě na Koupališ. I just realized that I loved the banjo more than I liked bonds. Zjistila, že mám banjo mnohem radši než dluhopisy. And so I just decided that I wanted to take a break from banking to try to write some music just to see if I could. Takže jsem rozhodla, že si dá přestávku od toho bankovnictví, aby psala nějakou svoji hudbu, jenom aby zjistila, jestli to dokáže. And then I was really lucky because I had a friend from Hartford who was a concert promoter in Boston, and she introduced me to Alison Krauss. A měla veliký štěstí, protože měla kamaráda z Harvardu, který byl, jsme řekli, promotér asi zřejmě, organizoval koncerty v Bostonu a ten jí představil Alison Krauss. And you know, it's funny now, but back then, there just were not very many women playing bluegrass, and especially women who could sing and play. Teďka to zní jako zábavně, ale tenkrát nebylo moc ženských, který hráli bluegrass a ženských, který dokázali hrát a zpívat. So I just I really wanted to have a chance to play with Alison, and she ended up asking me if I would join her group, and I played with her for 3 years. Takže potom jsem požádala, aby s ní hrála a hrála s ní 3 roky. And then I toured for a year with Michelle Schacht. Potom jezdila po koncertech s Michelle Schacht. She's crazy. Která byla bláznivá. But that's how I met Gary West. A tam potkala Garyho Westa, svého manžela současného. So one day we were sitting in a cafe in Stockholm, and we started thinking about how can you make a life in music. A jednou tak seděli v kavárně ve Stockholmu a říkali si, jak bychom se tak mohli živit hudbou. So we drew a wheel and it had like different spokes on the wheel with different parts like you know, touring, record company, studio, publishing, family. Aby jakoby nějak vizualizovali tu představu, jak to dokázat, tak si nakreslili takový kolečko a na tom kole udělali takový ostny a na každý ten osten napsali nějakou činnost, která by tomu cíli mohla vést, jako třeba hraní koncertů a vydávání desek a byla tam i rodina prostě a tak a aby si dělali představu, jak bylo možné se tam dostat. So we finished the year with Michelle Schacht in Australia, and we met a company in Australia that was looking for a United States company to distribute their record company. It was an Australian company? Australian, yeah. Distributing in the States. Well, they wanted somebody to distribute in the States, so they asked us if we wanted to do that, and that's how we started our record company. Šňůru s Michelle Schacht skončili v Austrálii. A náhodou se tam dostali do kontaktu se společností, která chtěla svoje CDčka distribuovat po Spojených státech a hledali někoho, kdo by to pro ně udělal. A tak začala společnost Compass Records. Yeah. I mean, honestly, we didn't know anything about having a record company. We just thought it would be really great as musicians to run a music business because most people who were running music companies back then, and still is true, are business people. They don't understand the part about being on the road and creating your music so much. Když jakoby se do toho pustili, tak nevěděli vůbec nic o tom, jak funguje taková společnost, takové vydavatelství, my jsme řekli, nebo společnost, která vydává desky, ale měla pocit, že bylo to tak, a je to tak zřejmě dosud, že společnosti, které vydávají desky, nejsou vlastněny hudebníkama, ale jsou vlastněny lidma v oblecích, právníky a podobně, a ty vědí starou bačkonu o tom, jaký to je jezdit na koncertech a jak vymýšlet hudbu a dávat ji dohromady a tak podobně.
takže se chtěli stát vlastně výjimečnou společností, která by tuhle znalost měla. So here we are. It's almost our company's Compass Records is 20 years old, 21 years old now. And it's going fine. It's hard. Reasonably strong. It's challenging, but that's why they call it work. Okay. Takže Compass Records slaví letos nějak 21 let a když se ptáme, jak se jim daří, tak říká, že je to jako tvrdá práce, ale ještě jako pořád to funguje a proto se tomu říká práce. Takže to je tak tvrdé, by se řeklo. OK, pan Kipley, all they hear is they
they don't even know what that is. Takže většina lidí, když slyší banjo, tak v tom nepoznávají ani žádnou melodii a všechno slyší takový rachot, vlastně nemají pocit, že by to byla nějaká zajímavá hudba. So I thought that if I could record songs that people, normal people, not us banjo people, but other people, normal people, maybe songs that they knew, but if I could play them on the banjo, then they could understand what's so cool about the banjo. Takže když jakoby dojde na normální lidi, ne na benžisty teda samozřejmě, tak ta myšlenka byla taková, že by třeba dokázali pochopit, že na to benžo se dá hrát docela jako normálně a pochopili by, proč je to benžo tak bezvadný nástroj. So if you take a tune like Orleans tune, Dance With Me. Takže cílem té nahrávky bylo přivést banjo lidi, kterým se líbí tahle ta hezká melodie, a když je zahrána na banjo, tak by to mohlo připadat časem jako normální hudební nástroj. So it's a bigger, in terms of the sound, it's a bigger sound than any other record I've ever done. I got to work with Steve Gadd, who's this super well-known, like legendary drummer, and to really try to create this big sort of more of a pop sound. To asi nedokážu přeložit prostě, ale ten zvuk té nahrávky je jakoby je hodně jako masivní, to tak popisuje zaměstnavatel toho bubeníka, který se jmenuje Steve Gadd, což je legenda mezi jako bubeníky, a pokusili se vytvořit hodně jakoby plný zvuk na té desce. Jsou ukázky na YouTube, což bych vám doporučil ke zhlédnutí, to myslím, získáte pěknou představu o tom, co se na té desce děje. A samozřejmě bych vám připomněl, že Ellison, jsme domluvení, že teďka, jak tady skončíme za asi 3 minuty, že se přesuneme na 17.20 na focení benžistů před hlavní podium. Tímto bych chtěl všechny benžisty, nebo aspoň majitele benž, nebo aspoň někoho, můžete si ho vypůjčit, prostě, aby jsme se tradičně vyfotili před podiem. Ellison tam bude s náma. A kdo se pak chce vyfotit s Ellison, je to, že jsem zaregistroval, že udělá, než dojde od pivního stánku ke kávě, tak musím udělat 30 fotek tady a podepsat se na všechno možné. Tak v tom okamžiku bude ta chvíle, ona bude k dispozici a vedle podia se budou prodávat její desky, včetně té nejnovější, o které jsme teďka tady mluvili. And my last question before you play the last one would be, what's the relationship between your acoustic quartet with piano and drums, and the quartet and the acoustic quartet you are here with? The acoustic quartet is a special treat because I've gotten to play with Brian and I've gotten to play with Matt Flinner, but never Matt and Brian together. So it's just a special band we put together to do this tour in Europe. So it's a treat for me. OK, takže je to pro ní jako speciální příležitost, že ona pracovala s těma dvěma hochy zvlášť a na tady tu šňůru evropskou udělala tuhle tu sestavu speciálně jenom tady na ten týden, který strávila tady v Evropě. Takže je to takový speciální projekt, který máme tu čest slyšet i tady v Čáslavě. Vám asi už nezbyde čas na další dotazy, možná třeba jeden nebo dva, jestli máte nějaké otázky, co jsme nedokázali zodpovědět zatím. Do you want to do more questions? Yes? To je taková otázka, na kterou se nedá odpovědět, že jsou věci. Já se s vám odpovědět, ale tady mám ten Bugas stand here. But I told him you can't say they are awful. Honestly, I'm really blown away. I can't believe how many great players there are. Really. Úplně upřímně je z toho na větvi, jak jsou ty kapely dobrý.
Tak myslí to vážně, já jsem mnohem lepší než v Německu. Možná ještě jednu otázku třeba, jestli může. Má ještě něco, jestli tam ještě If you were around the Czech Republic, what do you think about that? What are your impressions about the Czech Republic? Ještě to řeknu jenom pro ty, kdo neslyšeli, jaké, co jsi byla tady kolem v České republice, jak se jí tady líbí? That's a good question. We arrived last night, so I've only seen like the road into Prague and then the road outside of Prague. But I will say, I feel like a certain kinship with you guys because I came to bluegrass music as an outsider, really. Bluegrass music really belongs to the South. That's where it came from. And a lot of the values and the core values of what the songs are about are very Southern. And so for people who come from the East Coast of the United States or the West Coast, we're outsiders to the music just the same way that you guys are. So it's interesting to feel like we're all part of this family, but maybe I have more in common with you guys than I do with the people who learned bluegrass music growing up in the South. Co se týče toho Česka, tak viděla, přijeli včera večer, takže viděla jenom tu silnici, co vede do Prahy a dneska tu silnici, co vede z Prahy. Ale co se týče hudby, tak tradiční bluegrass patří na jih Spojených států prostě. A když jste ze západního pobřeží nebo z východního pobřeží, tak jste v té hudbě jste outsideri úplně stejně, jako jsme my Češi, outsideri v té hudbě, protože my jsme se prostě je východní Tennessee nenarodili a náš dědeček na housle nehrál bluegrass prostě a tak dále. Takže se cítí jakoby tady s náma jako jedna rodina, že jsme všichni jakoby zvenku toho úplně hardcore jihu Spojených států, kde ta hudba celá vznikla a tak jakoby má k nám takový vztah, jakože jsme všichni na stejné lodi zásadně. Ještě bych poprosil o jednu skladbu, říkala, že kratička bude na závěr a pak bychom se přesunuli na to focení a případně prodejte se jako na plakáty, které bude jsem to napisovat, když budete chtít a tak to robím. This is a song about a visit to my grandmother's house in Cottondale, Florida, which is on the Florida Panhandle. Si to dobře přeložím, tak Panhandle je polost. Jo, držátka, jasně, jo, je to tak. Tak je to písnička o městě Cottondale. Je to o městě Cottondale, kde byla na návštěvě své babičky a to město je na tom výběžku, na florickém výběžku. So there's nothing to do in Cottondale. V Cottondale není vůbec co dělat. So I spent the longest 4 days of my life in Cottondale. Takže v Cottondale the people just sit on their porch in a rocking chair and watch the watermelons grow. Lidi tam sedávají na verandě před svými domy a dívají se, jak melouny rostou. So I was so happy when it was time to leave that I wrote this too. Takže byla tak šťastná, že odjíždí, že napsala tady tu skladbu, za kterou mimochodem získala to Grammy právě.